Od kostela zamířil průvod stárek, dechové kapely Galáni a veřejnosti k pomníku Lva na náměstí 1. května ke krátkému zaspívání na zdejším malém prostranství před starou školou. Thank you.
Po skončení zdejší ceremonie opětovně průvod vyšel k Elprumu za řízného pochodu v podání galánů. Jejich přechodu v průvodu využijeme ke komentáři o trochu historie babských hodů a terminus oslav svátku svaté Máři Magdalény, patronky Kuřimského kostela. Obrodou babských hodů v novodobé historii je však navazováno na termín, v němž byly pořádány hody již za první republiky. Příchodem protektorátu byly ukončeny. Následkem jiné poválečné doby a éry, nikoliv opět svobodné, po válce v tomto termínu hody nebyly již obnoveny. Až nyní to učinil dámský klub Kudak. Historie však praví, že v termínu svátku svaté Máři Magdalény byly za první republiky pořádány uprostřed žní také hody, takzvané mladé. O těchto takzvaných patronských hodech historické zdroje říkají. Čas konání slavností určoval nejčastěji svátek svěce, jemuž je zasvěcen kostel. Takzvané patronské hody se nyní pořádají mnohde jinde. Tradice hodů přerušená i jinde obdobím mezi roky 1938 až 1989, kdy nebyl o pěstování nevnucených národních tradic zájem nebo spíše byly potlačovány, se ve většině obcí Brněnska opět probouzí. Obnovuje se nebo již i osobitě rozvíjí v oblastech spadajících pod Horácko, což je okolí Jihlavy a Pelhřimova, Podhorácko, což je okolí Třebíče a Znojma, Haná, což je okolí Olomouce a Vyškova, Valašsko, což je okolí Nový Jičín a Vsetín, Moravské Slovácko, dělené na Kijovsko v okolí Kijova, Dolňácko v okolí Strážnice, Horňácko okolí Zlína, Podluží okolí Břeclavi, Valtic a Mikulova, Luhačovické zálesí okolo Luhačovic a Uherského Brodu, Moravské Kopanice, okolí Rohatce a kolem řeky Moravy. Elprumu se opět krátce zdržel, nechal přejet blokované automobily a autobusy a průvod opět vyrazil, tentokrát k domu hlavní stárky Renaty Mudroňové, kde všechny čekalo hodové pohoštění. Významné změně došlo v roce 1787, kdy vešlo v účinnost nařízení císaře Josefa II. Slavit v celé rakouské monarchii jednotné posvícení o třetí neděli v říjnu v trvání dvou dnů, jež bylo nazýváno císařské. Toto nařízení však bylo postupem času lidmi obcházeno, zvracením se k původnímu zvyku. Bye.
tady dáme co dobrého, dáme si nějakou pořalejku. Hurá, náš čas. Anko, mám u tebe.